Jak socha Davida z bílého mramoru, stál jsem a hleděl jsem nahoru. Tomáš Spáčl nechyběl na žádném ze tří setkání dárců krve na prašivé. V odběrovém centru Ostravské fakultní nemocnice je doslova jako doma. Darovat chodí už několik desítek let. Snažím se to trošičku zpříjemnit, protože chceme těch dárců víc a víc, aby jsme teda mohli zajistit tu správnou krev pro všechny. Dobré věci je dobré propagovat. Přesně jak říkal manžel, když jsou dobré věci, mají se podporovat, lidé se mají potkávat, aby věděli, že v tom nejsou sami. Udělat setkání dárců s těmi, kteří zatím s dárcovstvím váhají, navrhl před časem našim zdravotníkům jeden z klientů. Nejvíc, co lidi odrazuje, je strach. Takže snažíme se vysvětlovat, co všechno ten odběr obnáší, jak se musí na ten odběr připravit, co mají očekávat po odběru. A prakticky většinou, když se s dárcema potom potkávám, když přijdu na ten první odběr, tak vím, že říkají, že nechápou, čeho se báli. Na prašivé se sice děkovalo, ale získávala se i nová jména do registru dárců kostní dřeně. Letos přibyla hned 4. Odkládal jsem to vždycky hodněkrát, tak tady to už byl takový poslední krok k tomu. Mám hodně kamarádů i v okolí, co třeba měli nějaké závažné problémy a tohle jim pomohlo, tak i proto. Chci studovat medicínu, tak pomáhat lidem si myslím, že by měl každý z nás, když může. Já jsem byl poprvé teď ve čtvrtek darovat krev a zjistil jsem, že tady se taky odběry na darování kostní dřeně, no nemám s tím problém pomoct, pokud můžu. Registr dárců kostní dřeně nám dává vlastně, že hledají dárce OS5130. Já si vás ve své databázi najdu a volám vám, že jste zrovna vhodný pro nějakého nemocného člověka. A nechyběla ani primářka našeho krevního centra, propagátorka setkávání i mimo ordinaci, docentka Zuzana Čermáková. Těmito akcemi chceme přiblížit ten proces darování, těm lidem říct, že se nemusí bát, že jsou nás vítáni. U nás je kolem 12 000 dárců, nicméně v České republice je asi o polovina dárců krve a krevních složek méně, než by Česká republika na jednoho obyvatele potřebovala, takže prostě potřebujeme všechny. A ty, kteří zatím s dárcovstvím váhají, možná oslovila spolupráce s nadačním fondem Pavla Novotného. Díky jeho dobrovolníkům máme v nemocnici třeba kavárnu života.